Takže ahoj lidi, já jsem hovno hladil a hledám holku z autobusu. Holku z autobusu. Měla blonděté vlasy a modré aci. Měla takové namalované hodně ty na červeno. Asi se někým líbala, ale to nevadí. Měla výšku asi 174 a já jsem se na ní koukal a ona taky. No a normálně to bylo ve dne 14.8.2014. Ano. Kdyby to někdo viděl, tak mi napište na Skype iggy.lp. Tam mi napište, kdo to je jméno, jaký má dům, abych se mohl večer přiblížit a třeba něco udělat. Když to někdo zná, tak mi teda napište do toho, do komentáře nebo na ten Skype a já budu moc velmi rád. Takže děkuji, že jste se na to podívali a já si s vámi loučím u nějakého dalšího videa. Jestli budu třeba hledat babku, nebo psa, nebo já nevím co ještě, třeba mravence, no možná cerdu mravence budu hledat. Takže já se s vámi loučím a čau čau. Tak a takže já už jsem tady zpět za Iggyho a vidíte poprvé v kameře, jakože mě vidíte poprvé. A toto byla parodie na... hledám kluka z autobusu. Dolů bude odkaz v popise videa. Tam bude odkaz, kde uvidíte tu holku, která hledala toho kluka. Jestli se vám tady toto video líbilo, tak mi dejte palec nahoru. Jestli se vám video nelíbilo, tak mi dejte palec dolů. Potom ještě jednou otočte, jak říkám, je citron a bude to jako like. Takže já se s vámi loučím u dalšího videa. Čau, čau. Kámen neboli klávesnice na tebe. Nazdar. Vole, to je debilovina. No to vymyslel, no to vymyslel, no dobře.